čus, já vás vítám u druhého partu Dark Levelu Super Meat Boye. A jak asi vidíte, tak ještě ty levely ani nemám a já je musím udělat na A+. Takže já je teďka půjdu udělat, ale já vám to sestříhám, aby to bylo rychlejší a no, abyste se nezdržovali. Takže za chvíli se uvidíme u Dark Levelu. No paráda, už to máme hotový, takže teďka se konečně vrhneme na ty Dark Levely. Jo, shit. To ukázal on, ne já. Já jsem ho jen napodoboval. OK. Já myslím, že ty Dark Levely jsem dokonce ani neprocházel. Ale nebo jo, asi jo. A nevím, už je to strašně dávno. Jde to ještě asi takovej rič nebude, protože jakoby ještě to není tak strašně těžký, jako to je potom, to píče, a ona, ta jebka spadla. Radši, já nebudu zpívat radši, protože já zpívám strašně falešně. Ne, tady ty kola úplně nestáší, musíte totiž vyskočit úplně přesně, abyste se tam trefili. Jinak vás to rozseká ze zdola nebo zi z hora a to nikdo nechce, že? O mě u vás to určitě těší, že mě to rozseká, že? Letím, skáču, letím, neletím dost! Počkat, já to, no tak skákejím! Ne! Tohle se nepočítá, tohle totiž bylo jasný, že jakoby je to na fe... To ne. Hop! No ale musíš lítat! Hezky? No tak, pojď! No tak, jo! Super. No jo, tady to si pamatuju vlastně, to jsem točil. Ty ale tohle kurva je ale hodně těžký level, protože proto si ho pamatuju. Ne, počkat, já jsem měl jít na druhou stranu, no nic, vezmu to tudy. Když už mám jít teda tudy, tak já to tudy vezmu, no. Wihihi. Aha, ono tam nejde, tak jsem to vzal správně, no paráda. No. Fake. Ne! Co jsem měl přelítnout? Čekaj, já to přelítnu, hop! Jsem přeletěl. Teď jsem čekal, že mě to asi odhodí, ale no ne. Ne, tady prostě nejednou. Neodhodíme tě, Smuso. Je to totiž moc už nedůležité. Hop. Jak jsem řekl v prvním díle, doufám, že jsem to řekl. Náplasti brát nebudu. Ne. Co to? Tato se minule taky nadával. Ty, co tohle to je? Jak se můžu odrazit v odsití? To přece neexistuje, žádný mirror sage. Ne, jo, ne. Super. Ne! Zatracený větráky! Já vím, že je horko, ale prostě nemusí být úplně všude. Který maso potřebuje větrák do hajzlu? Přestaň foukat! No tak, yes. A teď já si spadnu dolů. To už tak těžký nebude. Yes! No paráda. To jsem mohl vzít tu nápas, že? Ale ne. Ha! Jsi myslel, že mě dostaneš, co? Ty červy, ale... Dostali mi jehly. Masnu. Ty vole. Oni mě zabijou. Vezmu trošku pomalej, už nebudu tak zbrkle. I'm waiting. Letím, padám, běžím. Tak a teďka to musím udělat nějak chytře. Do prd! Úplně stejně jak minule. OK, tak ještě jednou. A ty uhni! No hurá. Teďka to udělám takhle, vychytra. Proč se přilepilo to maso? Dítve, je to maso, ne samolepka, zlepa, něco co se lépí, ale je to maso, obyčejný maso.
A ne, není to maso z izolepy, to neexistuje. Ale já jsem chtěl spadnout ty díry. Chtít můžeš, že? Ohni, ohni, jako jo. Takhle, já to teďka velice promyslím, abych to nepodělal. Budu daleko od scény, aby se k němu nelepilo. No, teďka skočím. Heck yes! A kde je ta? Tamhle je! Ne! Ne! To si děláte prděl, ne, to si děláte prděl. Tohle se... To se nestalo tamhle to, já jsem nejčou udělal, prej, nesmím nejí skočit, nesmím. A ne, prostě já to samozřejmě musím zalomit na něj. Hej, ale tohle byl úplný minimum touch. Tohle taky, to se nepočítá, já se jich sotva dotknu a už je na sračky úplně, všude tam lítá. Tak pojď znova. Hell yeah. Jo, hej, a teďka ne, jo, hele, třeba to bude dokonce i A+. No paráda. Ne, jo, hezky. Ne, nebudu tak. Hele, tak znovu, budeme úplně nadšený z toho, že to půjde, jo. Tak ještě jednou. Hezčejc, super ultrimo, super, ty vole, tak tohle ne, no tak, ty vole, krabice rozpadající se. Je to fake. Jo, já už si to pamatuju, já musím vlastně potom tam skočit dolů, takhle. Je to lepší, že je to super, najednou. Tohle není super. Yes. No paráda. Op. No. Yes. No paráda. Musím začát se dotknout země. Potom začnu skákat. Skáču, padám, letím, vyskakuju nahoru. Sračky letí. Ne. Jo, a počkat, to je dobrý nápad. No jo. No super. Nesnáším tady ty kola s klíčema. To je největší sperma, co může být. Ale překvapivě, já si docela veru, jo. Tohle kolo jsem dřív dělal hrozně dlouho. To je zase nějaký rychlý. Ty vole. Yes. A je to. Hezky. Ne, hnusný. Tak tohle bylo úplně incredible. To bylo fakt úplně těsný, ale jenom chvíli. No. Pojď! Oh yeah! Skáču! Yes! Ne, už jsem se zpátky! Ne! To mě neserte, tohle... Toto je. Hop! Yeah! A teďka! Tak ještě! Yes. A teďka to určitě půjde. Musí. Edit. Musím to správně načasovat. Fuck yeah. Yeah! Tam by byla náplast. A náplast neberu. Ne. Hej, teď jsem šel po slepu. To bylo ultra. Nevadí. Hop. Fuck you. Už jsem chtěl říct, jak to bylo jednoduché. Bože. Nebylo, není, nebude. No tak ty jedno maso. Skákej tam, kam chceš skákat. Do jehel. Ne, tam do jehel ne. No paráda. Skáču, letím, padám, skáču.
Paráda, beru klíče. Ježiš ne, to je tady ten level. To mě strašně, ale strašně sral. Ne, ne, jo, počkat, to se dělá takhle. Já tu nebyl, ne? Tak moment. Tohle je hrozná chyba, já jsem vždycky předběh před ní a potom jdu. A vždycky jsem to strašně ti posral. Teďka už můžu, ale tamhle bych jenom vlez do slepý uličky a už bych byl v hajzlu. P.A. sračky. Jo! Tyjo, a teďka mě nesmí zabít. Jo, tyjo, to má kurva těstí. No paráda. Yes, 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 yes. Ne, no! No, tak já to prolezu znova. Proč ne, že jo? Hop, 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 hop. Ne, no tak, jep. Jap. A teďka tam nesmím skočit tak idiot. Teďka tam skočím jako maso. Oh, tak. Ne. Další klíč a ten bude určitě tamhle. Yes. A je to gradečko dokonce. Zdarma. Ne, ne, jo, stihl jsem to. Na poslední chvíli. Ano, to nevadí. Jsi to posral. Drhu. No, yes, je, yeah, no, hej, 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 tohle jsem ale mačkal málo, já jsem vždycky o to jen tak ťuknul a ono to stejně vyskočilo strašně moc. Teda ono, to maso. Zazracený jehly. Jsou hrozný feťáci. Čumte, co to muselo být za feťáky, tyjo, takových jehel. Šílený tohle. To jsem měl proskočit. Hop! No, yes! No, a zůstaň, zůstaň, hodný maso! Žri, žri! Tak a teďka to konečně musím nějak hop, hop, hop! A pojď, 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 pojď! Ty, kdo je? To ne, to ne, to ne, to ne! Jo! On to dokázal, to je superový maso, to je prostě super! Tak tohle nevím, jak jsem udělal, ale dobře, no, uznávám. Nějak se to prostě podařilo. Hop! Oh, no, no, to je paráda. Ne! Ne! Co to je tohle to? Tohle je fake. Já jsem hodný masíčko, masíčko. Hej, to bylo taky kurva těsný. Hop! Hop! Ne, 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 už jsem tam skoro byl. Musím počkat. Čekám. Skáču. Čekám. Skáču. Čekám. Skáču, probíhám, riskuju. A paráda. Skáču. Ne, čekám, no piči. No už zase čekám. Skáču. Čekám. Skáču. Čekám. Probíhám. Paráda. Paráda. A teďka to musím super ultra. Jo. Yes. Je tam. Tenhle level jsem ještě nikdy neudělal. Myslím. Ne, ne, ne. Jo. Ne, ne, ne. Jo. Wait, wait, wait. To je to nějaký nadlouho. Teď jsem překvapený, že mi to nezabilo teda. No jasně. Ne! Jo! Ne! Chuj jeden. Ne! Jo! Jo! Pff. Teďka, teďka, teďka! No, ještě jednou. Hop! Hop! Hej, a tam jsem nechtěl, tam jsem nechtěl, tam jsem nechtěl, já jsem tam nechtěl. Nech! Zůstaň. Hodný masíčko. Super. Skáču. Hez. Ha ha! Jep! Máme další! Počkat, já musím udělat ten konec. Sakra! To nebylo v plánu, Dodo. Jo, on se vlastně má mačkat shift. Scheiße. Co tady dělám, to má plus, ne? Ne! Ono tam není! To,
Co to je za fake toto? Co to je za fake? Tak to ještě rychle uděláme. Já vím, že jsou to nakladli, ale teďka si nemůžu pomoct, já se to musím nějak dostat. Počkej, já jsem se zabít, musím ztrácet čas. Nesmím ztrácet čas. Nes! Žádný čas. Pojď, pojď, pojď. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Aha, tady jsem se vlastně zdržoval, já už vím. No tak! Yes, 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 a je tam? Yes! Tak jdeme na dark level. Ding! Poslední dark level. What? Počkej. To je nějaký fake. Hezky! Tak to bude nafejkovat toto. Ne, ne! Já jsem se nemohl rozhodnout, kam půjdu. Tady to je nějaký nechytře udělaný, ono to totiž má zabíjet už při dotyku na tu červenou věc, no. Ale ono nezabíjí. Ta červená věc, neříkejte mi, že to je krev hlavně. To nesmí být krev, protože je krev. No byl bych za idiota. Ne, není to krev, ne, není. A jestli jo, tak jsem to věděl. Ne. No parada. Hop. Yes. No konečně. A máme všechny dark levely. Konec druhýho. Jo, ty jo, jaký jiný to byl part. Druhýho partu, takže se mějte a zatím... Ještě vám chci říct poslední věc. Mě to je hrozně proti srsti, ale... Mám to jinak nefunguje. Jestli bude tady to video mít přes 150 lajků, natočím vám třetí part. Mějte se, zatím čus.